Imitace dřeva na plastikovém modelu. Jako podklad používám bílý Surfacer, můžeme také použít bílou barvu Tamiya, ale Surfacer má lepší vlastnosti. Na zvýraznění post-shadingu použiju bežovou barvu a bílou a velmi nadředěnou barvu na nude airbrushe a následně spoje přestřiknu. Začnu namíchaním olivové barvy. Používám barvy Umpton. Takhle na kousek papíru nanesu trochu barvy různých druhů a namíchám si přesně odstín. Pro snadnější rozmíchání použiju ředidlo od MIG Production. Odstín raději namíchám trochu světlejší, popřípadě doleze stmavit později. Teď když jsem si namíchal správný odstín, nanesu plochým štětcem barvu na model. Olejovky je nutné rozetřít co nejvíce rovnoměrně po povrchu. Hned po nanesení vezmu molitan nebo houbičku na nádobí a sjednotím celý povrch postupným tupováním. Základ může vypadat nějak takto. A teď už na samotné znázornění dřeva. Štětec, který je kulatý, namočím do ředidla od MIG Production Thinner for Roshes. A jemnými pohyby nanesenou barvu stírám na podklad. Je potřeba si opravdu nacvičit strukturu dřeva, jinak výsledek nebude kvalitní.
stejnou techniku, jakou jste viděli, jsem použil na celý model. Abychom strukturu nepoškodili, zafixujeme celý model lesklým lakem tam jak. Nanášel jsem 3, je možno nanášet více vrstev laku. Po dokonalém zaschnutí laku můžeme nanášet voše. Používám hnědý voš a nanáším ho do spar a na kolíkování. No, v tomto případě nepoužíváme černé voše. Na světle dřevo by se nehodily a spary by byly velmi výrazné. Po nanesení vošů lze barvu 163 hadříkem a barva zůstane ve spojích a sparách. Olejové barvy lze použít stejně jako filtry. Stačí pole přetřít vošem a opticky se změní odstín barvy. Ještě před nanesením obtisku model přelakujte lesklým lakem. Výsledný trup může vypadat následovně.